Sparta od začátku hojně využívala nebývalých průchodů černobílou obranou a už v 11. minutě Vonášek poprvé překonal Stejskala. Tentýž fotbalista se hned po rozehrání ocitl v další šanci, ale váháním se střelbou se o ní také připravil. Slavia se vzpamatovala a začala hrát atraktivně dopředu. Krištofík si před Koubou dal míč ještě daleko od nohy. V 35. minutě už ale další pěničku v prodloužený centr Poborský neminul. 1-1. V ofenzivním nástupu do druhé půle hosté na Koubu nevyzráli. Naopak dnešní střelec Roman Vonášek chyby trestal spolehlivě. Při hře Slávie vabank se navíc ocitl sám před brankou Lokvenc a 2 minuty před koncem tak stanovil výsledek kvalitního utkání na 3-1 pro Spartu.